Dámy a pánové, dnešním hostem mém pořadu co nového v rock'n'rollu je Jean z kissak. Ahoj, ahoj. Tak jdeme na to. Vítáme tě tady u nás v našem pořadu a máme na tebe pár otázek. Tak já jsem rád, že jsem mohl přijet. Samozřejmě jdeme do toho. Jedna z otázek, kvůli které jsme si tě sem pozvali, je, že jsi úspěšně dokončil evropské turné, na kterým jsi sklidil velikánský úspěch, což se málo komu povede. Co by si nám k tomu chtěl říct? Tak já jsem hodně rád, že jsem mohl předvést svoji vlastní show a ukázat vlastně ve světě, co ve mně je. Úspěšně jsi také koncertoval v Maďarské republice, kde jsi se setkal s legendárními muzikanty. Samozřejmě, v Maďarsku to bylo úplně perfektní. Teď momentálně jsi zpět doma a byl jsi oceněn zlatými trofejemi a spoustu dalšími cenami za životní úspěchy, které jsi získal a určitě jsi si za nás i zasloužil. Tak rád děkuji za kompliment. Čekal jsem na to docela hodně let. Vlastně by si jen 33 let, ale není to to, co bych chtěl, samozřejmě. Není to jenom o tom, že mám nějaký zlatý desky, nebo že mám trofeje, nebo tohleto. Ale je to o léta a léta dřiny. Jo? On si každý řekne, dneska můžeš dostat zlatou desku, ale za co ji dostáváš? Tu desku si musíš, kamaráde, zasloužit. Jo? Aby pár nechal na tom srdce, ruce, zpěv, všechno. Protože když tohleto nemáš v sobě a někdo přijde a udělá nějaký hit, který vlastně nemá ani prostě, jak by jsem ti to řekl, prostě nemá ani šťávu, jo? A on zaspívá nějaké 4 slova, které se uchytnou se toho lidi, automaticky je z toho hit a je z toho zlatá deska, což mě docela mrzí. Já jsem se s tím léta a léta dřel, jo, aby jsem získal nějaké ocenění, získal jsem prostě nějaký, já nevím, další trofeje. A dnes, ano, zlatý desky. Za co jsem moc rád. Tak ti ještě jednou gratulujeme a teď bych se chtěl zeptat na tvoji kolegyni Rock Milady. Věděla o tom, že jsi byl takhle oceněný? Ne, nevěděla. Já jsem jí totiž vůbec o těch věcích neříkal, co jsem prošel, kolik cen jsem získal, kde jsem všude hrál, s jakýma kapelama jsem hrál, kde jsem vystupoval za celý život. Já jsem jí prostě nikdy nic takového neřekl, protože neměl jsem to zapotřebí se s tím chválit a říkat někomu, že jsem nějaká hvězda nebo legenda nebo co. Ne. Nechal jsem to v průběhu. Prostě ať si myslí, že jsem obyčejný kluk, který prostě se na ní nalepil a že skládá první písničky. Což jsem udělal. A ona si to třeba myslí. No, ale že to dneska je krásný, že ona udělala jednu věc. Nechala mě to. Udělala, abych já dokonce ty písničky složil. Což si strašně na ní vážím. Nechala, aby já utvořil pro ně, byla zvědavat se ve mně. A nechala až spousta věcí tak, jak jsou. A ukázala, že prostě umí ocenit, když máš sobě tam. Jo? A já jsem udělal všechno proto, že budu ten skromný kluk a budu ho vyskládat. A ona mi dala tu šanci a já jsem za to rád. Já ti moc děkuju. Ty zkázal i tobě, Milady, za to, že jsi mi pomohla ty. Já jsem to nechtěl, já to myslím jenom takhle. Za to, co jsi udělal pro mě, udělám já pro tebe. Připravím ti cestu v České republice, abys tady mohla koncertovat. A pozvu si to. Pamatuj si to. Mám tě rád. Sziklákat görgetek, csillagok közt lépdelek, csak most maradj még velem, akkor is, ha védkezem, de félek, hogy hangom már.
már sosem hallod meg. Félek a válasz, szerte foszlik, hiába kérdezek. A nagy világ, ha nem lennél, már nincs tovább. Szél lennék, vagy hópihe, és elvesznék a semmibe. De félek, hogy hangom már sosem hallod meg. Félek a válasz, szerte foszlik, hiába kérdezek. Hadd játszom újra el! Hogy játszom még tovább, hűséges leszek, mint erdőhöz a fák. Előttem a nap, mögöttem a hold. Csak azt nem mond, hogy ennyi volt. Soha sem mond, hogy ennyi volt. Rockenrollovou legendou už jen tím, že pódiem žiješ asi na něm 33 let, což je opravdu dlouho a tímto ti gratulujeme. Tak jo. Mám pro tebe teď 5 otázek, na které musíš odpovědět rychle a bez rozmyšlení. Jsi na to ready? Tyma, to mě zabiješ, ne? Tak jdem. Rock nebo metal?
Česká hudba nebo zahraniční? Zahraniční. Člověk, co se snaží a má nic, nebo člověk, co je zaprdnutý ve studiu a má velký číslo? Radši ten, co nemá nic. Kozy nebo prdel? Mám rád obojí. Domácí studio nebo profi studio? Profi. Jinci, a ještě jedna otázka ohledně Milady. Taky vidím v komentářích okolo vás, tebe a Milady, že si hodně lidí myslí, že spolu máte nějakou milostnou aférku. Co bys jim na to vzkázal? Tak na to jo, mám dvě odpovědi. Za prvé, mě miluje každá dívka. To se budem nalhat. Za druhé, když se líbím, tak se líbím. Jsem kysak, jsem polibek, jsem pusinka. Je to hezky. Tak to je všechno. Děkuji ti za rozhovor, hodně štěstí do budoucna. Skážu ještě jednu věc. Mějte se rádi.